Přijela jsem z Jižní Moravy, kousek od Brna, ale původem jsem tady kousek od Ostravy, od Havířova. Dostala jsem to ke 40. narozeninám a dostala jsem ho protože jsem se chtěla projet velkým autem, ideálně kamionem, ale to asi nesehnali nikde kamarádi, tak jsem dostala jízdu velkou Tatrovkou. Moje dojmy jsou úplně skvělé, byla jsem pochválená, že mi to šlo, tak z toho mám taky dobrý pocit a měla jsem trošku obavy, když jsem jela někam a neviděla jsem, kam jedu, ale tak věřila jsem instruktorovi a dobře to všechno dopadlo, bylo to úplně skvělé.